Přátelé, mám pro vás obrovskou novinku. Před pár hodinami vydal Evropský ústav pro experimentální fyziku oficiální tiskovou zprávu o novém zařízení, které je údajně strojem času. Tohle zařízení o rozměrech 8x5x3 metry bylo zatím testováno jen třikrát. Poprvé se vědci snažili neúspěšně poslat do budoucnosti 5 jader helia, tento test však dopadl katastrofálně. Přístroj se přehrál a musel být na několik hodin odstaven. Po druhé si výzkumníci již dali pozor a posílili chlazení deuteriovými trubicemi. Objektem pozorování bylo opět 5 jader helia, tentokrát však modifikovaného tak, aby vydrželo více. Bohužel se experiment ani na podruhé nepovedl a to kvůli nízké hladině nukleárního paliva. Po třetí již bylo vše pečlivě několikrát zkontrolováno, doplněno a posíleno, protože jeden takový pokus stal fyzikální laboratoř kolem 20 000 eur nebo 500 000 korun. Tentokrát se to naštěstí podařilo. 31. března 2022 tak poprvé do budoucnosti odcestovalo 5 jader helia, což bylo potvrzeno o 10 milisekund později, kdy se jádra opět objevila na místě jejich zmizení. Toto je obrovský pokrok našeho lidstva a pokud se nám podaří i další pokusy, je možné, že třeba za 10 let budeme moci takhle transportovat i menší předměty či živočichy. Ano, zní to jako sci-fi, a ono to bohužel i sci-fi je. April! Už po čtvrté jsem vás nachytal, teda aspoň doufám. No ale uznejte, nebylo by cestování časem cool? Doufám, že jsem vás dnešním videem aspoň trochu pobavil. Budu moc rád za like, sdílení nebo odběr. A u dalšího videa zatím čau. Jak pravil Tomáš Garrigue Masaryk, nevěřte všemu, co je na internetu.